Ahoj děti, podíváme se na stranu 35. Sčítání dvojciferných čísel do celých desítek je vysvětleno na úvodním žlutém rámečku pomocí rozkladu druhého sčítance a znázorněno na číselné ose a ještě za pomocí peněz. No a my se podíváme na video, kde o tom bude podrobně. Tak jdeme na to číselná osa. A jaký pak příklad? 37 plus 33. 37 si najdeme na číselné ose, výborně, a přičteme 33. Ale pozor, nejdříve druhého sčítance 33 rozložíme na desítky a jednotky. K čemu pak to bude dobré? Uvidíme. 37. Aha, my nejdříve přičteme desítky a potom jednotky. Takže jdeme na to. 37 plus 30 plus 10 plus 20 plus 30. 37 plus 30 rovná se 67 plus 3 rovná se aha 70. Tady je to do těch celých desítek. Pamatujete z první třídy? 7 plus 3 rovná se 10. A tady také vznikla nová celá desítka. 67 plus 3 rovná se 70. Takže 37 plus 33, pardon, rovná se 70. No a ještě na těch penězích 37, tak to máme 3 desítky a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jednotek, 7 korun, 3 desetí koruny, 7 korun plus 33, takže 3 desetí koruny, 3 koruny rovná se. Tak dáme dohromady 10 koruny a dáme dohromady koruny. Takže 10 korun mám 6 a korun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To bych mohl vlastně, ano, 10 korun proměnit za 10 korunu a mám to teď 7, 10 korun, 70 korun. Takže 37 plus 33 rovná se 70. Tady je to ukázáno s rozkladem na desítky a jednotky postupně přičteno, tady ukázáno na číselné ose, když by se chtěl někdo přesvědčit, zda počítal dobře, no a tady za pomocí peněz. No a my se podíváme na první cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte. Zakrouškujte součty, které jsou větší než 90, tak až něco vypočítáme, tak se na to podíváme také. Sloupeček A 30 plus 40, 3 desítky plus 4 desítky, 7 desítek rovná se tedy 70, 30 plus 40 rovná se 70. Další příklad, se liší pouze tady jednotkami, takže 34 plus 40 rovná se 70, jako tady, ale ještě ty čtyři jednotky. 34 plus 40 rovná se 74. No a máme tady další příklad 34 plus 46. Oproti tomuhle příkladu se to, jedna, se to liší tady těmi jednotkami, ale já to vypočítám za pomocí toho rozkladu. 34 plus 46. Rovná se 34, druhý sčítanec byl rozložen na desítky a jednotky, plus 40, plus 6, rovná se 34 plus 40, to jsme počítali tady, 74 plus 6 a vidíte to? 4 plus 6 rovná se 10, takže tady nám vznikne nová desítka a i hned potom je 74 plus 6, rovná se. 80. Tak, výborně, sloupeček A, ještě sloupeček B. Tak, 50 plus 30 80 57 plus 30 87. Vidíte, jak vám to jde? No a 57 plus 33 uděláme s rozkladem. 57 plus 33 rovná se. 57 plus, teď ten rozklad, 30 plus 3 rovná se tady. 57 plus 30, 87 plus 3 a už mi to tady bije do očí. 7 plus 3 rovná se 10, takže to bude celá desítka. 87 plus 3 rovná se 90. Výborně. Dva sloupečky na ukázku, nyní ještě větší než 90. No, a já tady teda žádný výsledek větší než 90 nevidím, takže kroužkovat nic nebudu. Pro jistotu se přesvědčíme krátce řešením. Ano, ani to jsme neměli, ale výsledky máme správně. No a vy sloupeček C a D jistě dopočítáte perfektně sami.